Poznáváte to tu? Pojištění, úvěry, investice, bankovní účty, vyznáte se v nich? Svět financí se může zdát komplikovaný. A co si budem nalhávat, tak je trochu nudný. Nás ale baví a vyznat se v něm je naše práce. Spolupracujeme se všemi velkými finančními institucemi na trhu a z jejich nabídky vybereme tu nejlepší i pro vás. Stavte se v Partners Marketu. Přijďte si k nám popovídat a probrat, co vás zajímá.